Děkuji, dobrý večer ještě všem. Já bych chtěl říct, že my vlastně ještě dávno předtím, když jsme věděli o myšlence nepodmíněné základního příjmu v roce 2003, jsme si do programu dali takovou věc, že bychom byli rádi, aby tak, jako se postupně společnost učí určitému, řekněme, humánějšímu pohledu na lidi, kteří mají zdravotní postižení, které jim znemožňuje se plně zapojit do života tedy a do práce, tak by se měla ta společnost začít naučit dívat i na lidi, kteří mají nějaké postižení, řekněme, sociální, z různých důvodů, nejsou schopni se třeba, nebo nemohou se nějak plně zapojit. A proto pro nás ta myšlenka základního příjmu je sympatická a líbí se nám. Já ještě, kromě toho, že pracuji tedy v Straně demokratického socialismu, tak my jsme součástí Evropské strany levice, nebo Strany evropské levice, přesněji řečeno, kde se ta myšlenka zhruba před 2 lety, když se schylovalo k tomu vůbec, že vznikne možnost těch evropských iniciativ, tak se poměrně široce diskutovala a my jsme se celkem postavili na stranu těch, kteří to prosazovali nebo byli pro to, aby se ta myšlenka přijala. Nebylo to úplně univerzální, ale myslím si, že to byla dosti velká většina, čili ano, jsme pro tu myšlenku. Na druhou stranu si plně uvědomujeme, že to, co musí přijít a to, co by mělo být také výsledkem té iniciativy, by měla být diskuse o, řekněme, technických aspektech. On už to předřečník můj trochu načal, protože ta myšlenka sama o sobě je zajímavá, ale ďábel je vždycky v detailech a tady těch detailů, které je potřeba vyřešit, je celá řada. Je to samozřejmě především ta otázka finanční náročnosti, ale jsou to i různé, řekněme, drobnosti o zcizitelnosti toho příjmu, jestli by byl například, mohla na něj být třeba exekuce, nebo jak by to bylo s dlužníky a podobně. Čili jsou to spousta, řekněme, zdánlivých drobností, ale ve skutečnosti, když člověk začne tu myšlenku promýšlet do detailu, tak na ně určitým způsobem narazí. Protože jedním z těch hesel dnešní pozvánky bylo taky, co politické strany mohou pro to udělat. Myslím si, že nejcennější, co by mohli udělat, je začít pracovat na nějakých třeba reálných propočtech nebo reálných modelech, jak by ten systém mohl vypadat a co by to konkrétně znamenalo tedy v dopadu na finance, státní rozpočet, nebo jakým způsobem by se to financovalo, jestli by to bylo formou nějaké přirážky k dani a podobně, to všechno by se asi dalo o tom přemýšlet. A současně také promýšlet právě takové ty technické detaily, jak by to třeba bylo s dětmi, jestli by tam byla nějaká, řekněme, věková progrese a podobně, protože zatím těch zkušeností sice už určité existují, ale není jich tolik. Při té příležitosti, když mluvím o těch zkušenostech a tím už ten svůj vstup ukončím, bych chtěl říct, že my máme vlastně určitou unikátní, a teď nemyslím jenom my jako Češi a Slováci, ale všechny ty bývalé země takzvaného tábora socialismu, máme určitou unikátní zkušenost, protože některé prvky toho, co by znamenal ten nepodmíněn základní příjem, tady určité podobě existovaly, včetně svých případně negativních dopadů, ano, ve vztahu třeba k určitému rovnostářství v odměňování a tak dále. Čili myslím si, že máme o trošičku víc v tomhle směru těch zkušeností, než třeba západní Evropa, a že bychom při naprosto otevřené a směrované diskusi měli tyhle zkušenosti využít a zamýšlet se nad těmi konkrétními už potom jednotlivými záležitostmi. Protože předpokládám, že se to 13. nebo 14. ledna podaří ty podpisy sehnat a pak by měla začít ta diskuze a je potřeba na tu diskuzi mít připravení. Děkuji. Já taky děkuji.